Tady před nás ještě. Ze zadu nemáš jak? Tak jim to někdo řekněte. Ale počkej, tak ty když půjdeš ještě ke mně. Jo? Tady i tam je místo. Jo, bez druhý. Ne, já nechci spadnout. Dobrý, už jsem. To je nejtěžší challenge tohle, ty vole. Ne, na kraji máš sedět. Ne, ne uprostřed, na kraji. Haló. Thank you.
rychlá. Hoď ho tam, hoď ho tam! Do píči, pak se to naloďuje. Vestu, vestu, vestu. Aaaa! Já! No, dobrý. Dobrý. Máš kolap na kameře, no? Ty máš zapnit celou dobu. Ne? Jo, furt je to zapnit. Dobrý. Počkal si to nám na druhou. To budou dobrý záběr, jo? To. A ona se držela, ale jak byla další vlna, tak tady smetla. Ona to jinak měla. Thank you.
to dobré. Yeah.